us. One enemy remaining. Best go good thing. Goodbye. Ja, aha. Zwei Minus da. One enemy remaining. Para ten smok, masz to krasny. Nie, I watch me. I watch. Nice, Viper! Nice! Manarino, nedělej nic radši. Tohle ti stačí, jo? Nechte moje. Heaven! Yeah, heaven. Yeah. Na mnou skoup. Na mě. Last player standing. One enemy remaining. Nice. One enemy remaining. Já jsem ho zmásl. Je úplně na kamera. OK, marknutej. Oh. To bych nesměl být, to já. Pičo! Vyběhne mě! To ne, není. To už nemůže být. Out heaven. Nice, last. Starting three seconds. Lejna, svingni, běž. Běž jeden. Switch, last. Dobře.